Zdeňce Kolské, Františku Ledvinkovi, Josefu Reichertovi a Veronice Kašákové byla v loňském roce udělena cena hejtmana Ústeckého kraje. Toto prestižní ocenění, které se uděluje v pěti kategoriích, vybírá na návrh radních zastupitelstvo kraje. Jsme rádi, že každý rok nám přijde velké množství nominací. V loních například bylo celkem 25, nejtradičněji vždycky bývají nejvíce pokryty kategorie kultura a sport a máme těch nominací historicky nejvíce a jsme velmi rádi, že pro všechny, ať už ty, kteří byli nominováni nebo pro ty, kteří je nominují, je to velkou prestiží. a my doufáme, že to tak bude i do budoucna. Na cenu hejtmana už několik let nominuje významné osobnosti i město Roudnice nad Lebem. Nominované navrhují zastupitelé. A na radě města v čele se starostou je konečné rozhodnutí. Třeba poslední nominovaná osoba byla známá sportovkyně Teresa Fischerová, juniorská mistrně světa v kanoistice, samozřejmě za její sportovní výkony. Je to rodák z Roudnice, žije v Roudnici v současné době je členem armádního sportovního centra Dukla Praha. Letos rada města nominovala známého roudnického rodáka, pana profesora Jana Rojta, který je prorektorem Univerzity Karlovy, je to odborník na dějiny umění. Nejenom, se narodil v Roudnici, ale do Roudnice se vrací, je součástí našeho společenského života. Jan Rojt je významnou osobností nejen pro Roudnici a Ústecký kraj. Přednáší totiž na mnoha zahraničních univerzitách. Je držitelem mnoha ocenění a členem vědeckých rad několika renovovaných univerzit a akademie věd České republiky. Nominace na cenu hejtmana Ústeckého kraje může podávat kdokoliv z rad veřejnosti, nebo svá doporučení mohou občané předat radnici. A nemusí navrhovat pouze jednu osobu. Cenu mohou získat i významná uskupení. V budoucnosti určitě uvítáme, jestli i veřejnost praví v tomto směru aktivitu a navrhne známé osobnosti. Nedosávají ty ceny pouze jednotlivce, máme tam i několik spolků, například historicky získala tuto cenu HC Verva Litvínov, tedy hokejový klub, anebo Severočeská filharmonie v Teplicích. Slavnostní předávání probíhá tradičně na podzimku příležitosti koncertů založení České republiky. Do hlediště Severočeského divadla jsou zváni všichni nominovaní. Pro regionální televizi Ústecko Renáta Valešová.